Mikloš Horthy vešel do historie především jako regent Maďarského království, vládnoucí této zemi v letech 1920 až 1944. Méně známou skutečností již je, že jako námořní důstojník úspěšně bojoval za první světové války v mnoha akcích a roku 1918 se stal vůbec posledním velitelem rakousko-uherského válečného loďstva. Mikloš Horthy se narodil 18. června 1868 v městečku Kenderes. Pocházel z rodiny nepříliš významného uherského zemana a jeho předkové žili po staletí na území Sedmihradska. Šlechtický titul získali Horthyové od císaře Ferdinanda II. Roku 1635. Mikloš byl pátým z celkového počtu 9 dětí svých rodičů a dětství rozhodně neměl jednoduché, protože otec Ištván Horthy rád prosazoval svou autoritu a vládl doma železnou rukou. Ve svých dětech proto často vzbuzoval strach, takže oporou jim byla spíše matka Paula, rozená Halasiová. V 8 letech poslali rodiče Mikloše do Debrecínu, kde už žili jeho 2 bratři s francouzským vychovatelem. Dokončil zde základní školu a poté studoval střední školu v Šoproni, kde získal znalosti cizích jazyků. Snem mladého Mikloše bylo navštěvovat námořní akademii ve Fiume, dnes Rijeka, a stát se profesionálním námořním důstojníkem. S tím ovšem rodiče nesouhlasili, protože Miklošův starší bratr utrpěl smrtelné zranění během vojenských manévrů a rodina měla pochopitelně obavy, aby se něco podobného neopakovalo. Mikloš však nakonec prosadil svou a ve věku 14 let nastoupil do vojenské akademie rakousko-uherského námořnictva. Jeho studijní výsledky byly velmi kvalitní, takže nadaného studenta si brzy všimli nadřízení. V roce 1896 obdržel Mikloš Horthy první důstojnickou hodnost fregatního poručíka a v červnu 1901 se oženil s Magdulnou Purgliovou. Manželskému páru se postupně narodily 4 děti. Roku 1901 Horthy získal první velitelskou funkci, když mu bylo přiděleno místo velitele torpédového člunu Sperber. Tato malá loď měla výtlak pouhých 78 tun, avšak brzy měly přijít významnější funkce. Nejprve převzal další torpédový člun Kranich, následovalo velení parníku Taurus a v srpnu 1908 byl převelen na pancéřový křižník Kaiser Karl VI., kde dočasně vykonával funkci prvního důstojníka. Během své služby měl možnost navštívit mnoho zemí. Podíval se i do Indie, Indonésie, Austrálie či na Novou Kaledonii. Nadřízení jej také vzhledem k výborné znalosti němčiny a francouzštiny využívali jako tlumočníka. K významnému životnímu předělu potom došlo v roce 1909, kdy byl Horthy jmenován křídelním pobočníkem císaře Františka Josefa I. To znamenalo přeložení do hlavního města habsburské monarchie Vídně, která tehdy spolu s Paříží představovala kulturní centrum Evropy a Horthyho svou atmosférou zcela okouzlila. Jako jeden z císařových pobočníků měl povinnost účastnit se různých kulturních akcí a zamiloval si zejména divadlo. Pokoušel se dokonce sám zpívat a navštěvoval také hodiny malování, přičemž vytvořil i císařův portrét. Během své služby ve Vídni byl s Františkem Josefem v častém kontaktu a císaře si velmi vážil. Horthy později prohlašoval, že léta prožitá ve Vídni byla nejšťastnější v jeho životě. Tuto idylu však navždy přerušili výstřely atentátníků v Sarajevu 28. června 1914 a vypuknutí první světové války o měsíc později. Krátce po zahájení nepřátelských akcí byl Horthy jmenován velitelem staré řadové lodi Habsburg o výtlaku 8364 tun. Podléhalo mu zde sice více jak 600 námořníků, ovšem plavidlo vstoupilo do služby již koncem roku 1902
a v době vypuknutí války tedy bylo vzhledem k bouřlivému rozvoji lodního stavitelství a techniky beznadějně zastaralé. Horthy se proto snažil získat velení nad nějakou modernější bojovou jednotkou, což se mu skutečně podařilo a v prosinci 1914 převzal lehký křižník Novara. Tato loď byla se svými 3,5 tisíci tunami podstatně menší než Habsburg, jednalo se však o zbrusunové plavidlo, s nímž bylo možné se aktivně podílet na útočných akcích. Hlavní výzbroj byla tvořena 9 kvalitními kanóny ráže 100 mm, vyrobenými v plzeňské Škodovce. Právě na Novaře měl Horthy prožít většinu první světové války a dosáhnout svých největších úspěchů. Rakousko-uherské námořnictvo se od počátku vypuknutí bojů nacházelo ve složité situaci, protože muselo čelit mnohem silnějšímu protivníkovi. Toto se ještě znásobilo poté, co vstoupila po boku dohody do války v květnu 1915 Itálie. Italové s podporou britských, francouzských a později dokonce i japonských lodí představovali protivníka, s nímž se Rakušané na Jadranu co do počtu lodí a výzbroje samozřejmě nemohli měřit. Přesto se snažili být aktivní a ihned po vstupu Itálie do války podnikly hlavní síly rakousko-uherského námořnictva koordinovaný útok na řadu strategicky významných cílů podél italského pobřeží. Horthy vedl během tohoto útoku malý svaz, složený z křižníku Novara, torpédoborce Scharfschütze a 4 torpédovek s cílem zaútočit na přístav Porto Corsini. Nad ránem 24. května 1915 vpluli Rakušané nepozorovaně do přístavu a Scharfschütze zde zničil 2 plachetnice, načež se dostal do palby italských děl a kulometů. Křižník Novara svedl dělostřelecký souboj s nepřátelskými pobřežními bateriemi a většinu jich umlčel. Sám však byl 2krát zasažen a z posádky 6 námořníků padlo a 9 bylo zraněno. Rakouským lodím se pak podařilo vrátit bez problémů na základnu v přístavu Pula, takže první velká bojová akce Novary pod Horthyho vedením dopadla úspěšně. Druhou významnou operací roku 1915 se pak stal nájezd na přístav San Giovanni di Medua, kdy 5. prosince zaútočila Novara na nepřipravené Italy v doprovodu 4 torpédoborců a 3 torpédovek. Společně se jim podařilo palbou zničit 2 nebo 3 parníky a několik plachetnic. Také v tomto případě se však akce neobešla beze ztrát a z posádky Novary padl 1 muž a 3 utrpěli zranění. Velké starosti působila velení císařského a královského námořnictva protiponorková přehrada, kterou dohodoví spojenci vybudovali v nejužším místě Jaderského moře, Otranské úžině. Jejím cílem bylo znemožnit průnik rakousko-uherských a německých ponorek z Jadranu do Středozemního moře. Úžina je v nejužším místě široká jen 76 kilometrů a spojenci zde vytvořili bariéru složenou z malých rybářských parníků, logrů, drifterů a travlerů, které vlekly ocelové protiponorkové sítě. Podél úžiny potom hlídkovaly spojenecké válečné lodě. Několik výpadů do tohoto prostoru podnikl Horthy s Novarou již v průběhu roku 1916, ovšem největšího úspěchu dosáhl v průběhu tzv. Druhé bitvy v Otranské úžině 15. května 1917. Tehdy byl k narušení spojenecké bariéry vyslán svaz složený z lehkých křižníků Novara, Saida, Helgoland, podporovaný skupinou 3 torpédoborců. Každý rakousko-uherský křižník měl ničit hlídkující parníky v jiném sektoru úžiny, zatímco úkolem torpédoborců bylo pátrat a případně zaútočit na nepřátelské obchodní lodě. To se také podařilo, když byl u albánského pobřeží napaden italský konvoj. Rakouské torpédoborce v boji potopili torpédoborec Borea a obchodní loď Carroccio.
Křižníky pod Horthyho velením pak v různých částech průlivu zničili celkem 14 hlídkujících travelerů a několik dalších poškodili, čímž byla bariéra silně narušena. Rakouské lodě se po útocích opět spojily a pluli zpět na základnu. O jejich aktivitě však byli informováni spojenci, kteří vyslali z přístavu Brindisi britsko-italskou eskadru, složenou z lehkých křižníků Dartmouth, Bristol a 5 torpédoborců. Následně došlo k boji, během něhož použili rakousko-uherské křižníky poprvé v historii válek umělou kouřovou clonu. V nastalém dělostřeleckém souboji byl Horthy vážně zraněn výbuchem jednoho z granátů na velitelském můstku Novary, ale své lodi velel dál z nosítek, dokud ztrátou krve neomdlel. Takto projevená statečnost se mu v budoucnu měla velice vyplatit. Křižník Novara byl pak zasažen do strojovny a Sajda jej musela vzít do vleku. Spojenecký svaz se ale začal z bojiště vzdalovat, aby se spojil s další eskadrou, která do prostoru střetnutí směřovala. Ztracený kontakt s Horthyho křižníky již potom spojenci nedokázali navázat a navíc během návratu na základnu torpédovala německá ponorka UC-25 křižník Dartmouth a těžce jej poškodila. Zatímco francouzský torpédovec Butefé najel na minu a potopil se. Bitva tak skončila jasným vítězstvím Rakušanů, i když křižník Novara utrpěl v boji 45 zásahů a z posádky 14 mužů padlo a 24 bylo zraněno. Svou statečností na sebe Horthy upoutal pozornost císaře Karla I., který jej po potlačení vzpoury námořníků v Bodce Kotorské jmenoval s platností od 1. března 1918 velitelem císařského a královského válečného loďstva. Situace Rakousko-Uherska však již byla v této době po všech stránkách velmi složitá. A nejinak tomu bylo i s jeho námořními silami. Jedinou velkou ofenzivní akci podnikla flotila v době Horthyho velení v červnu 1918 a cílem bylo opět narušení bariéry v Otranské úžině. Operace však byla odvolána poté, co italský torpédový člun nečekaně potopil bitevní loď Szent István. Dne 31. října 1918 pak císař Horthymu přikázal vzdát se námořní flotily ve prospěch vznikajícího státu království Srbů, Chorvatů a Slovinců. Historie rakousko-uherského námořnictva tím definitivně skončila. Po rozpadu Rakouska-Uherska se Národní sněm nově vzniklého Maďarska rozhodl obnovit monarchii. Ovšem poslední rakouský císař a uherský král Karel zpět na trůn povolán nebyl. Politici dohodových mocností by něco takového nepřipustili. Takže nakonec se díky své reputaci válečného hrdiny stal v březnu 1920 regentem Maďarského království právě Mikloš Horthy. V průběhu roku 1921 se Karel Habsburský dvakrát pokusil znovu získat ztracený uherský trůn, ale Horthy jej nepodpořil a ex-císařovi pokusy ztroskotaly. Funkci regenta v tomto podivném království bez krále si pak admirál udržel až do roku 1944, přičemž postupnými kroky posiloval svou osobní moc. Od 30. let už můžeme v souvislosti s Maďarskem pod Horthyho vládou hovořit jako o skutečném autoritativním státě. Regent například mohl rozpustit parlament, vůči zákonům přijatým parlamentem měl právo veta a nebyl nikomu zodpovědný ze své funkce. Národu také mohl doporučit svého zástupce a tím byl na konec roku 1942 zvolen jeho vlastní syn Ištván. Po vypuknutí druhé světové války se ale Maďarsko postupně dostalo do vleku nacistického Německa a desítky tisíc maďarských vojáků padly v bojích s Rudou armádou na východní frontě. Když však bylo již roku 1943 jasné, že Německo válku zřejmě nevyhraje, začali Maďaři tajně navazovat kontakty se spojenci.
Hitler odpověděl vojenskou okupací země v březnu 1944 a zároveň začaly deportace maďarských Židů do vyhlazovacích táborů, kde jich asi 320 000 zahynulo. Horthy sice pod tlakem západního veřejného mínění v červenci deportace zastavil, ale pro mnoho lidí už bylo pozdě. Na podzim 1944 pak vyslal tajnou misi do Moskvy k jednání se Sověty a v rozhlasovém projevu 15. října vyhlásil odtržení od Německa. Němci však vyslali speciální komando, které uneslo Horthyho syna Mikloše juniora a tím jeho otci omezili manévrovací prostor. Proto své prohlášení odvolal a rezignoval na funkci regenta. Po válce byl Horthy zatčen spojenci, ale před soud jej nepostavili. A od roku 1948 žil v Portugalsku, kde ve městě Estoril 9. února 1957 zemřel. Jeho tělesné pozůstatky byly roku 1993 převezeny do rodného Kenderese. Závěrem můžeme říci, že Horthy byl jistě statečný a schopný námořní velitel, ale jako politik svou činností sympatie zrovna nevzbuzuje.